Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase ekonom Karel Janko. Je tady vedle mě ve studiu, takže Karle, já tě tady u nás vítám a jsem rád, že to děláme vživě, tedy vedle sebe a ne po Skypeu, takže vítej u nás. Děkuji za přivítání a přeji dobrý podvečer všem vlastencům a přátelům Svobodného rádia. Naše téma bylo takové všeobsažné. Co čeká naši ekonomiku v nejbližších dnech, jaké dopady budou mít ty koronavirové opatření a vůbec budeme se bavit o té ekonomice. Ty máš připravený nějaké záležitosti, tak já ti do toho občas skočím s nějakou doplňující otázkou nebo to, takže prosím tady začni to, co jsi si připravil. Pro dnešek jsem si připravil tři témata. Jedním z nich je právě jsou ekonomické otázky a v této souvislosti zmínka o koronaviru. Druhá, jedním z izmů, který je fašismus, tak o něm se zmíním. A třetí bodem bude, co rozděluje současnou společnost. Takže bych začal tím prvním bodem zrovna k té ekonomice. Římský klub definoval již v roce 69 nebo 70 zdroje rozvoje lidstva. Těmi zdroji je voda, půda, kovy, energie a pracovní síla. Všechny ty čtyři body, ta voda, půda, kovy a energie, o té je v podstatě v současné době boj. Jenom té pracovní síly je nadbytek. A k tomu se váže následující taková glosa, respektive vzpomínka, nebo proč vznikla první i druhá světová válka. Já se domnívám, že na tom něco je pravdy a tak bych si to dovolil tady přednést. První světová válka údajně vždycky vznikla jako boj o zdroje. Německo jako takové nikdy nemělo dostatek zdrojů na ten potenciál, který výrobně mělo v plánu. Průmyslový potenciál. Čili to vždycky muselo schánět. Vím o čísle, že po první světové válce v tom období mezi světovými válkami mělo pouze 30% vlastních zdrojů pohonných hmot. Čili to byl stále pro ně problém. Při tom, jak se rozvíjel průmysl a motorizace. První světová válka údajně vznikla proto, že Německo potřebovalo vybudovat a ovládat železnici mezi Berlínem a Istanbulem a je zcela jasně evidentní, respektive potvrzený, že Turecko bylo v přátelském vztahu k Wilhelmovému Německu. A potvrzuje i to, že Němci za první světové války měli v Turecku svoje válečné a přístavy pro lodě. Takže to je zcela jasný tohleto. Takže ještě bych Wilhelm, když si dovolíš, k té první světové válce, tak první světová válka podle historiků, politologů, analytiků vznikla především válka o kolonie právě kvůli nerostnému bohatství. Tak. Německo mělo velmi malé z evropských velmocí, mělo velmi malé kolonie v Africe, velmi malé ovládané území v Evropě a právě proto válka o zdroje. Válka o zdroje, ano. A takže byla o kolonie. No a protože Turecko bylo v té době stejně nacionalisticky, můžeme říct nacisticky založené, tak jak v první, tak v druhé světové válce bylo velmi významným spojencem Německa. Německa, ano. Takže Wilhelm, co by císař německý, tak inicioval France Josefa a protože Rakousko-Uhersko mělo také spory se Srbskem, protože
ty vždycky chtěli být samostatní, že jo? A na rozdíl od Německa, Rakousko-Uhersko nemělo jedinou zahraniční kolonii. Tak. Takže proto byla vyvolána ta vlastně ta hysterie kolem zavraždění Ferdinanda, že jo, DST, a vyvolána v podstatě válka na to, aby se Německo dostalo ke zdrojům. Druhá světová válka totéž, jak jsem říkal, Německo nemělo zdroje pohonných hmot a proto potřebovalo, proč oni šli ne na Moskvu, ale šli na ty jižní, na Baku a tam, protože potřebovali naftu, ropu potřebovali. A totéž se projevuje do dnešního dne různými těmi barevnými nebo revolucemi v Arábii, že jo, jako zdroj ropy. Ano. A ovládnutí těch ropných polí. Takže o ty čtyři, voda, půda, kovy, energie, je stále a stále frc a projevuje se to v podstatě do dneška tím, že tyto západní státy potřebují vždycky po určité době potřebují expandovat na to, aby se k těm zdrojům dostali. Pátým bodem určitým jsou odbytiště, který to přirozeně tento rozvoj nese sebou. No takže jsme to viděli po 90. roce, že v podstatě zabrali východní Evropu, tím si pomohli si z krize a 30 let tedy fungovali parazitovali doslova na té východní Evropě. Drancovali, ano. Čili dostali se k levným pracovním sílám, dostali se k určitému množství i surovin a rozhodně prostě obsadili trh svými produkty. Čili tu kupní sílu, kterou ten východ měl, tak v podstatě pohltili. A to teďka jsou opět úzkých po těch 30 letech a projevuje se to krizí. Zákonitou krizí prostě, bez ohledu na nějaký koronavirus. A já jsem předpokládal a předpověděl již v roce 2017 veřejně, že v roce 2020 přijde krize ekonomická. A taky předpokládal jsem, že to bude 5%, ale zdá se, ten propad, že bude 5% ta krize, ale zdá se, že to bude daleko víc, 10% možná, 10% propad. Před čtvrt rokem, nebo když jsem to tady byl naposledy, ještě možná delší dobu, když ten koronavirus ještě nebyl v takovém rozsahu, tak jsem předpověděl, a je to tady na záznamě, Vladimíre, u tebe určitě. V archivu určitě, jo. Tak, že jsem předpokládal, že bude 500 miliardový propad hrubého domácího produktu, 150 miliardový propad příjmu státního rozpočtu ze zisku, z toho ještě dalších 150 miliard propad zisku u producentů, čili u tam, kde je ten zdroj vlastně té hodnoty. To znamená u těch výrobních jednotek. U těch výrobních jednotek. A navíc ještě 400, kolem 400 miliard dotací, které se dodávají do toho koloběhu teda té pracovní síly. Takový ty náhrady, které jsou na zaměstnance, na podniky, na nájemný a nemocenský a ošetřovný a tak dále. Takže kolem 1 bilionu korun, že to bude dělat tohleto. A to si říkal tady? Tady, jestli, ano, před. A já se jenom dodám, že nedávno se paní ministryně financí Schillerová nechala slyšet, že se obává, že ten schodek nebude těch 500 milionů, ale bilion. To znamená, že ona sama připouští, že se dostane k těm číslům, které ty si říkala. Takže takhle to vypadá a bohužel prostě toto nekončí ještě. Tak. Toto nekončí, protože od 1. listopadu má v podstatě končit tyhle ty benefity, které jsou. A
A 700 tisíc lidí je v současné době nějakým způsobem podporováno. Ano? Státem. Státem podporováno. A v tom momentě tady očekávám nezaměstnanost, která z toho plyne. Jo? A pokud je v současné době kolem 3,3%, jak se toto pohybuje tento měsíc, kolem 3% nezaměstnaných, tak to není nezaměstnanost. V sociologii jsme se učili, že to je práce se štítící obyvatelstvo. A 20% lidí nikdy nepracovalo ani za socializmu. Ano. A že to bude dvojnásobný až trojnásobný trojnásobné číslo. Tedy procento. Procento, ano. Trojnásobně vysoké. Já se tě zeptám, Karle, promiň, že to skočím, ale to je důležitá věc. Ta krize by přišla nezávisle na ten koronáč, anebo ten koronáč ji vyprovokoval? Ne, ta tady bublala už na konci minulého roku. Před koronavirem. No samozřejmě. Takže oni se toho koronaviru jenom chytili. Akorát chytili, ano. Takže v podstatě se hodilo to, že to přikryje ten koronavirus. Ale já očekával tu 5% tu krizi 5% už dávno předtím, než ten koronavirus vypukl. Jo. To jsem odhadoval tak 2 roky nazpátek. Ale to je určitá zákonitost kapitalistického systému, že není to věštění z koule. To je naprosto jasný, že prostě po určitý době vyčerpání těch zdrojů vždycky musí ta krize v tom kapitalistickém systému pro tu nerovnost toho užití těch hodnot, užití těch produktů, tak vždycky musí vzniknout ta krize. Ano, ona je opakující se krize. V podstatě je to sinusoida, vždycky si je nahoře vrchol konjunktura, pak to spadne, musí obyvatelstvo schudnout, tak, aby zase muselo teda víc pracovat za méně peněz, aby se zase dostali nahoru. Je to zákonitá ekonomická křivka. Já ještě budu pokračovat s tímhletím, ale teďka se právě, pokud se zmínil o tom koronaviru, tak budu pokračovat několika čísly. No, nejsem imunolog ani epidemiolog, ale beru to z hlediska statistiky. Já to si dovolím tvrdit, že mohu říkat. Ano? Jako ekonom, ano. Ano. Takže prosím vás pěkně. Od počátku, respektive takhle. Každý rok máme 10,5 milionu obyvatel. Každý rok mimo tuto koronaviru zemře 340 lidí denně v Česku. Přirozeně, nepřirozeně, to je prostě na cokoliv, to je průměr za minulá léta. Yeah. 340 každý den. Z toho v posledních měsících to jsou 2 na koronavirus pouze, z těch 340 lidí, ano. Statisticky 340 ano. Lidí zemřou 2 lidi na koronavirus, pokud ano. Teda nezemřou s koronavirem. Ano, a ještě k tomu většina těch lidí, co zemřela, už má nějakou nemoc, nějaké postižení, nějaký deficit zdravotní, takže pokud se k tomu jenom ten koronavirus přidá, tak prostě to jsou pak ty 2 lidi, kteří jsou statisticky zachyceni, jakože zemřou na koronavirus, ale není to pravda. Jo. Číslo, které jsem zachytil také, je kolem 20 tisíc lidí u nás za těch 6 měsíců, kteří jsou evidováni jako, že prodělali koronavirus. Ano? Takhle pozitivně testovaní. Pozitivně testovaných je 20. Nikde se už nepíše, jestli prodělali nebo neprodělali ano, covid. Většina z nich nemá ani šajna, že to prodělala. Že jo? A z prvních 10 tisíc z prvních měsících zemřelo 340 lidí z prvních 10 tisících nakažených, u kterých se prokázal koronavirus. Tak zemřelo 340 lidí z druhých 10 tisíc, mezi 10 a 20 tisíci, jich zemřelo 60. Takže já nechtěl bych podcenit pro ty lidi, kteří prostě se cítí ohrožení, buď to věkem, nebo
obezitou nebo cukrovkou nebo onkologickým onemocněním nebo, tak prostě nechce chrání, nikdo jim to nebude mít za zlé, ale pro mě je to celý cirkus farmaceutického průmyslu, který na tom bohatě vydělává, spíš zatěžuje ještě ten zdravotnický systém, jednak těmi výkony a jednak finančně. A navíc, prostě s tím souhlasím, a navíc ale podle vyjádření několika ředitelů nebo přednostů, tak se díky tomu humbuku s koronavirem, tak se odkládají nebo ruší dokonce závažné operace, včetně onkologických. Tak a to kolem 50% onkologických operací se odložilo. Kvůli koronaviru? Ano, ano. To znamená, že ti lidé, které můžou čekat, že teda umřou. Tak, takže prosím vás ještě, abych pokračoval s tím, co očekávám, a přestože nechci být poslem špatných zpráv k našemu současnému hospodářskému vývoji. Místo tedy těch 5% poklesu hrubého domácího produktu očekávám až 10% pokles za letošní rok, s tím spojenou ztrátu toho 1 bilionu korun na daních, zisku osob, u podniků, nekryté dotace státního rozpočtu a podobně. Další krachy firem a s tím i postupující koncentrace kapitálu. To je vždycky zákonitý výsledek každé krize. Další koncentrace. A ta koncentrace akceleruje v posledních letech. Kde nezměrně. Se koncentruje ten kapitál? No vždycky u toho silnějšího, u toho většího, u toho, který má větší kapitál. Nadnárodní korporace. Ano, nadnárodní korporace, banky. Které... Ano, a hlavně banky, protože ty na tom vždycky vydělali. Já už jsem tady posledně říkal, a i nakonec v dobrý, že jo, na našem společném setkání vlastenců. Takže banky hospodaří z 10% kapitálu svého jenom a 90% jsou naše a podnikové úspory. A virtuální měna. Takže to je jenom v počítačích v podstatě a vydělávají tedy na tom, že půjčujou naše peníze, respektive to, co je v počítačích jako zaevidováno. Samozřejmě, to jsou virtuální peníze, tak. A ty se s těmi se nakládá, je to velice jasné, abych to vysvětlil, jo? Tak člověk si třeba vezme úvěr na stavbu domu a dostane tedy nějaký úvěr, je to nějaký číslo na počítači a on musí platit ten materiál z tohoto účtu na účet toho prodávajícího a zase tam jdou jenom čísla, tak. Ale žádné peníze se tam de facto neobjevují. Neobjevují, ano. A to je ta virtuální měna, která v podstatě převyšuje mnohonásobně skutečné hodnotné peníze. Tak a ještě budu pokračovat tímhletím. Těch 500, 400, 500 miliard, Schillerová slibovala 500 miliard, že jo, původně nevíme, jestli to nebude o něco míň nebo víc, ale celá tato částka v podstatě je likvidací úrovně cen, respektive, abych tak řekl, to jsou inflační peníze. Tak, inflační opatření. Inflační peníze, ano. Které v podstatě rozmělní tu hodnotu toho zboží na tom trhu. Ano? To nakonec vidíme, jak lezou ceny. Jak lezou ceny, ano. Nahoru, že jo. Čili těch 500 miliard korun se musí někde do něčeho do cen rozpustit. Jo? Takže a totéž v podstatě ještě máme dostat na tuhle tu částku kolem 200 miliard korun z Evropské unie, před čím zase varuju, to je další inflace jenom, která podesali. Vstupuje, no, těch 200 miliard, Babiš přivezl, že jo, a chlubí se s tím. A to je další v podstatě znehodnocení naší měny. To je celý dotace bych já osobně zakázal. A nejenom dotace, ale kromě novomanželské půjčky bych v současné době zarazil veškeré půjčky. A to si banky prostě nikdy
Nenechají. A nikde. Ne, a nikde nenech. To je o v podstatě o přijít o krk. Proti tomuhle tomu bojovat, ano. Protože to v podstatě znehodnocuje měnu trvale. Tato činnost jejich, ano. Takže ano, novomanželský půjčky, my jsme zažili taky, ale bylo to krytý. A ne teď, že vrhnou 2 biliony korun na trh banky, že jo? To je úvěr. Občanské 1 800 000 000 miliard tedy. Takže v podstatě to znehodnocuje měnu, tohle to celý. Kele, zeptám se tě ještě za trošičku. My to sami vidíme, jak se inflace zvedá, protože jakmile oni to sice nepíšou běžně, ale tu inflaci poznáme sami na svých peněženkách, když jdeme do krámu a jeden týden stojí rajče to 80 korun, pak už dokonce 100 korun nebo takhle. Kam, prosím tě, si myslíš, že ta inflace až doputuje? My víme z historie, že za Výmarské republiky... To je nekonečná. Tak tam byla inflace několik desítek tisíc procent. Ano. Tak kde se to může zastavit teď? Nikde. Ne, nemusí se to zastavit vůbec. Prostě pokud bude ten stát nebo ta vláda vědět, že jí to ohrožuje už, tak ona může pustit další peníze prostě do toho oběhu. Jo? Nekrytý ale peníze. Tím pádem my všichni důchodci ztrácíme hodnotu peněz. Pochopitelně. Všichni šetřílkové, kteří si něco našetřili, ztrácejí hodnotu úspor. Když se o tomto bavíme, já mám zpracovaný graf takový, respektive čísla za 27 let, protože se to začalo dělat 1993, předtím prostě za společného porozdělení Československa. A mohu posluchačům říct, že ta inflace trvale předbíhala o několik set korun, pokud to vyjádřím v korunách, anebo o několik desetin procent těch přírůstků mest. Trvale prostě, když spočítáme to, kolik bylo v loňském roce. Takže za 27 let byla větší inflace než růst mest. Ale každý rok. Každý rok. Každý rok to ta inflace předbíhala o několik desetin procenta růst mest. Čili dělalo to každý rok několik set korun, které jsme schudli. Každý rok na průměru mest. Jasně. Jo? Půjdeme pokračovat dál v tom, co jsi měl připravené. Takže prosím vás, na závěr tohoto bodu mám takový zvláštní pasáž, kterou jsem nazval společenské plýtvání, společenské obžerství. Je spočítáno asi to, že ta zeměkoule by unesla, aniž by se zhoršovalo ovzduší, aniž by se zhoršovaly ty podmínky toho, ty těžby na ty zemi, ano, všeho možného prostě, že snese miliardu osob. Miliardu. Jenom jednu miliardu z těch osmi, které jsou tady. Ano, pouze tu jednu osminu a ti, kteří řídí tuhle tu společnost. To taky chtějí. No. Tak je to chtějí zlatá miliarda. V podstatě, ano, zlatá miliarda a oni chtějí tu těch 7 miliard jaksi zlikvidovat. No, nechtěl jsem říct tohleto slovo. Ano, zlikvidovat nebo v podstatě tedy snížit postupně. Tak, jak to udělala Čína, ta to udělala tím, že jedno děcko, že jo, nebude mít. Ta Evropa už to dávno má v podstatě ve svým obyvatelstvu, ta je na 1,6-1,7 dětech na jednu rodinu. To znamená, že vyvíráme. Ano. Takže, oni nám to sem do tu natalitu dotáhnou ty migranti. Takže chtějí to zničit v podstatě tuto společnost, ale bohužel tím způsobem, že sem posílají právě ty plodný, že jo. Ano. Ale ono se taky jedná o to, jak jsi říkal, obžerství, spotřební obžerství. Tak a tohle to je... To by mě zajímalo. To jsem jenom definoval to ovzduší a té vody a tak dále, tohleto přírodní podmínky. Ale ono to pokračuje, prosím vás.
ptám se, proč potřebujeme vyrábět tolik aut? Kolik jich je na tom na parkovištích? Kolik jich je v autobazárech, kde by je zlevnili? Proč neudělat, jezdil jsem 14 let, po 14 letech, dvakrát 14 let s Peugeotama, 405kama, bezvadný auta. Proč neudělat kvalitu a nemít ji daleko delší dobu? Proč neudělat lednice, které vydrží 20 let, jako vydrželi? Proč neudělat pračky, které vydrží totéž, ale kvalitně? Ano? A nač potřebujeme prostě mít oděvy nebo prostě oblečení a tak dále, trvale prostě se módou držet, modníma záležitostma. To znamená, že když jeden rok si koupíme nějaké oblečení, druhý den je jiná móda, ano. Takže se to vyhodí, koupí se jiný. Totéž nábytek. Prostě další ty spotřební věci by mohly vydržet daleko díl užitku a neplýtvat přitom těma surovinama a energií, tohle ta výroba stojí. Navíc ještě v oblasti automobilového průmyslu takový nesmysl, jako je elektromobilita. Prostě naprostý nesmysl, kde to sežere daleko víc energii na výrobu tohodle toho. Vozíte potom 300-350 kg těžký baterie, který potřebujete za 3 roky vyměnit. Za 100 000 korun. Takže, a neví se, co s nimi, s těmi starými. Ano, jistě. Takže to je, nevím, kdo tlačí tento nesmysl a forsíruje, jak se říká. Jo? Evropská komise. No. Tohle. Ale tady, Karle, zastavím se ještě u jedné věci. Proč ta neustále zvyšující se spotřeba? Ale to, když si vezmeme definici kapitalismu, tak kapitalismus jako společenský systém je založen na neustále se zvyšující spotřebě a růstu výroby, růstu investic, růstu toho. To se jednou musí někde zastavit. A my to vidíme v tom automobilním průmyslu, protože už jsme tady viděli kolikrát na internetu fotky. Každá automobilka má 10 000 vyrobených a neprodaných aut, které se nikdy neprodají. Nemůžou je přestat vyrábět, protože potom, kdyby to osnížili, tak se to tak zase prodraží. Jo? Tak namísto toho, aby oni řekli, dobře, tak když už máme těch aut vyrobených tolik, tak je uděláme za tu zůstatkovou cenu, aby si ty lidi mohli koupit ty nový každý 2 roky. A nebo to dělat tak kvalitně, aby to vydrželo, jak si říkal, dlouho. Ano. Ale kapitalismus jako takovej je přece založený na trvalým růstu. Každý rok potřebují o 2% mít víc. Jo? Ale a to nejde do nekonečna. To vede do pekel prostě tohleto. Celý ten systém. No, tomu jenom to, že prostě jsme v krizové situaci a jsme zároveň, bych řekl, ve zlomovém období toho evolučního vývoje společnosti, který doposud byl tady. Jo. Nevíme prostě přesně, jaký systém předpokládá se, že nastolí ta vrchní vrstva těch 10 nejmoudřejších nebo kolika těch... Nejmoudřejší. Ne, je to těch 5%, který vlastní 95... 5% obyvatelstva vlastní 95% kapitálu světového. 1%. 1% vlastní 98%. Já jsem četl čísla. Ještě. 1% lidí na světě vlastní 98% všech peněz na světě. Kapitál. Ano. Tak. Takže kam to chtějí přivést, oni možná sami ještě přesně nevědí, co. Rozhodně by chtěli si udržet svoji moc a pozice. No a to vidíme, tím se zároveň dostaneme k dalšímu oddílu, to vidíme i na tom, protože typickým představitelem těchto změn je Evropská komise, která se neustále fašizuje. Já se k tomu dostanu. Ano. Teď jsme se k tomu dostali, ano. Ale jednu větu k tomu, že v podstatě by, a už jsem to zveřejnil také, že v podstatě by stačili 3 až 4 dny pracovní v týdnu na to, aby se saturovaly potřeby té společnosti.
Úplně by k tomu stačili. Já vím, ale to by museli dostávat peníze, aby ale vyžili. Nikdo se k tomu nemůže odhodlat, protože mu to systém nedovolí. Jo? Tak kdyby s tím přišel jeden kapitalista, nebo jeden monopol, nebo jedna korporace, tak ho zničí. Jo? Protože takže, to je zase z filozofického hlediska logické, Karle. No? Protože kdyby měli lidi víc času, víc volna, tak by mohli přemýšlet nad revoltou, by se jim něco přestat líbit, když to, když jsou utažený, co nejvíc pracují, proto byli ve středověku 12-hodinový pracovní doby, aby ty lidi neměli čas na žádný jiný věci. No, ale ona byla v podstatě nižší produktivita práce. Já vím, jako ale taky byly v podstatě nižší za úmyslnější mzdy. No, jedním z těch právě to, že za každé krize prostě postoupí ta centralizace toho kapitálu, postoupí a vyřadí další procenta lidí z toho, z pracovního procesu, a to nás čeká tohleto. To, jak jsem říkal, že očekávám další nárůst nezaměstnanosti. No tak. Už jsou tady první vlašťovky. Já jsem včera četl, že se tahoun německého průmyslu, teda ekonomiky, automobilový průmysl, takže se zadrhl, že třeba Volkswagen prodává jenom 57% v letošním roce, 57% loňského roku, to se odrazí i u naší Škodovky, samozřejmě. Já mám pocit, že jsem četl, že jsem slyšel u nás ještě horší číslo. Ještě horší číslo u nás, je to možný? Že to je. No. Takže tak. Tady to budou ty dopady, právě ty zvyšování nezaměstnanosti. Takže nic nového pod sluncem, kapitalistický systém se projevil opět po těch 30 letech tak, jak se projevit musel. Jo, to je, krize, já říkám, jsou zakódovány v DNA kapitalistického systému. No, dostáváme si průběžně to, co si nakous, a to je ta fašizace ty společnosti, jestli můžu. No ne, můžeš, musíš. Dobře. Takže existují různé izmy, to každý ví, tohleto. A jedním z nich je ten fašismus. Současná politická garnitura, hlavně ta v Bruselu, volá po svobodě a demokracii, ale přitom prosazuje fašistické prvky vlády. Co jsou typické prvky fašismu? Je to vláda korporátů, centralizace moci, byrokracie, teror úřadu a úředníků, a jediné, co schází, to je Führer. Ale já se domnívám, že ten v té klasické podobě je nahrazen právě tou Evropskou komisí. Ano. Že se to rozplyne teda do několika osob. Ano. To je moje myšlenka. A když si vezmete jednotlivé ty body nebo ty charakteristiky toho, které jsem tady říkal, no kdo vládne Evropské komisi? Korporáty se 4000 lobbysty. Ano. A to, od toho se odvíjí ty nařízení, které a zákony, ta centralizace té moci, no teď ta je jasně daná Lisabonskou smlouvou. Že jo? Prostě vraťme se na k Schengenu a nemusíme mít Lisabonskou smlouvu, bude nám daleko líp prostě. A nebo vystupme z té Evropské unie. Tam je jediné řešení. Centralizace moci, byrokracie. No podívejte se, jak rostou zákony. Ta tloušťka teď. Ano, množství. Za mých dob fungování ještě v minulém režimu stačil jeden šanon na rok. Dneska nestačí 3 tlustý šanony. Na rok. A to ještě nemluvím o tom, o nařízeních, to, co se nedostane přímo do zákona. Ano? Vládních nařízeních, vyhlášek a tak dále. Vyhlášky, předpisy. Ano. Tak to je, to prostě když si promítne tu charakteristiku, tak každý z posluchačů musí prostě okamžitě zavětřit a říci, ano, teď to je tamhle na tom a tom úřadě, nebo tohle to se stalo, nebo takhle vláda se chová, jo. A nebo úředníci, že jo.
Na Berňáku. Berňák. Já jsem včera byl přítomen jednání, respektive ne jednání, ale takové ani ne besedě na parlament, v parlamentě. Seminář. Seminář to byl, jasně. A tam hovořili lidé, kteří byli postiženi přímo naším soudním systémem. Policejně, soudně, vezli se po nich státní zástupci. No, několik lidí prostě s klasickými příklady tohoto chování, které jsem tady naznačil, že to je chování fašistického státu, fašistické organizace, Evropské komise. No hrůza. No jenom malinká dodatek, včera jsme o tom mluvili s Ivanem Davidem. Evropská komise si vymyslela, že chce v otázkách toho nového zeleného údělu, aby ty příkazy a rozkazy jednotlivým státům a jednotlivým a vůbec i lidem, aby neprocházely klasickým demokratickým systémem schvalování nejenom Evropského parlamentu, ale i jednotlivými členskými státy a jejich ministerství. Ano. A to už je to též, co vymysleli Němci v norimberských zákonech, kdy v podstatě se přijal jejich parlament, že dal Führerovi, Hitlerovi, veškerou moc vydávat edikty a rozhodnutí bez souhlasu nějakých demokratických složek. To je ten fašizace. No, to je fakt. A ještě k tomu, Brusel tímto vyvolává v podstatě odpor a extremismus vyvolává. Ano. Takže k tomuhle tomu mám ještě určitý příměr. Existuje u nás v paragrafu 355 až 7 trestního zákona schvalování, respektive předsudečná nenávist se to jmenuje tam. Ona podle toho řada lidí už byla odsouzená. Já bych tyto paragrafy přirovnal k tomu, když byla za Hitlera, za protektorátu odsouzení lidé za schvalování atentátu na Hitlera. To je principiálně to stejné. Na Heidricha. Jo. Protože atentát ohlit na Hitlera... Ne, to bylo asi 40. Tak, jistě, a o tom se nikdo nedověděl. Ano, to se nevědělo, ale teď Heidricha, prostě jsem háha spletl, takže byli souzeni a na smrt šli v podstatě za schvalování atentátu na Heidricha, tak to je taky předsudečná nenávist. Oni nic neudělali, jenom řekli něco. A mnohdy to ani neřekli, a někdo je udal, a někdo je udal, ano. A už se s ním ani nebavil. Takže principiálně to je stejné. Necháme už ostatní ismy a přišli bychom ještě k dalšímu tomu bodu, ano, který tady mám. A to je, zamýšlel jsem se nad tím, co rozděluje naši společnost. Ale nikoliv jenom naši společnost, našeho státu, ale v podstatě celého západního světa. Dostalo se to do krize, kdy jedna část společnosti v podstatě nějakým způsobem bojuje, ať už verbálně nebo skutečně, jako v Americe, kde už je to u občanské války. To rozdělení, co to způsobuje v těch posledních letech a v posledních měsících v celém západním světě. Takže jsem přemýšlel a nemám na to jednoznačný názor, jenom mám na to otázky. Je to majetek spekulantů a zlodějů nabitý podvodem v kuponové privatizace a jiných čachrech? Jsou to umělci, liberálové, kteří z principu nechtějí být nějak omezení. To víme, prostě ta divadelní a tato sféra vytvořila kavárenskou, pražskou kavárnu, ano, že jo? Ano. Oni chtějí se projevovat, jak uznají za vhodný stávat, kdy chtějí, a já nevím co. Je to láska k nabité moci, ale o tom psal už přece Mňačko, jak chutná moc. Jo? Tohleto už tady máme před 40 lety. Je to lenost těla i ducha, která umožňuje současný systém provozovat. No. Je to příklon k anarchii, týká se to především mládeže.
ta anarchie, kterou oni si představují, budou stávat, nebudou stávat, kdo kdy dělá, kdy bude dělat, jo. Jestli vůbec dělá, pokud možno nedělat, jo. Žít z čeho, jo. Je to příslušnost kalbe LGBT, který tento liberalismus, současný systém umožňuje, a ten liberalismus a to prosazuje. Umožňuje. A prosazuje dokonce. Je to pochybný souhlas s imigrací, ta část další těch lidí. Jsou to prohlubující se sociální systém, problémy. Co to? Prostě, že vyčleňuje část společnosti se a pak to na letenským na letenské pláni prostě se to tam vyřvává, tu svoji retoriku anarchistickou. Kým jsou placeni? Pochopitelně, jo. Jsou to všichni ti, si dovolím tvrdit, kterým je protivný řád a pořádek. Ale bez pořádku a řádu nejde ta společnost, nemůže fungovat. A nebo krok před, dva kroky vzad, ale to už tady taky bylo, že? Čili kde já mám svoje heslo, kde končí řád a pořádek, začíná demokracie, ale tam taky začíná bordel. Jo? A nenašel jsem jednotný nějaké, nebo vysvětlení pro to, co ty společnosti dělí, co v té společnosti a kdo a co to dělí. Ale to je, Karle, dlouhodobá záležitost. O tom se začalo hovořit, ty jsi zmínil Římský klub, který se začal s tím, samozřejmě to je ten Římský klub, trilaterální komise, skupina Bilderberg. To jsou všechno výkonné orgány té globální moci, tedy toho nového světového řádu. Vznikalo to v 60. letech už. Ano. A od té doby oni pracovali na tom, přesně o tom, co ty hovoříš, na rozdělování společnosti. Řeknu příklad. Ano. Vem si teď, jenom jak Babiš si chtěl koupit důchodce před volbama a slíbil, že jim na Vánoce dá každému důchodci 5000 korun. My jako důchodci víme, že nám se každá koruna dobrá. To neznamená, že budeme volit Babiše. Ale jak to rozdělilo společnost? No jistě. Okamžitě jsem četl spoustu mladší generace, ne ty nejmladší, ale ty střední generace, že na tom důchodci nejsou tak špatně, a já nevím, že by měli uvymřít, protože jenom vyžírají rozpočet. Oni si ty lidé neuvědomujou, že nebejt důchodců, tak tady nejsou oni. Ano, to je to heslo, kde jste vy, byli jsme i my, kde jste... To, co jste vy, byli jsme i my. To, co jsme teď my budete i vy, to je na bytově. Ano, to je krásné. Teď si vem jenom, že to byla zase jenom předvolební taktika toho Babiše. Určitě. Kdyby býval dal každému důchodci 500 korun každý měsíc, tak je to za rok 6 tisíc. Ano. A nevzbudí to vůbec žádné emoce. Ale toto je děláno schválně právě proto, aby to rozdělilo společnost. No musí se postavit. I volby, že jo, jsou tady. A volby, samozřejmě. Ale teď si dám, Karle. Postaví se rodiče, teda děti proti rodičům. Rodičům, no. Mladí proti stařejm. Ano. Muži proti ženám. No. Dospělí proti dětem. Děti proti dospělým. To záměrně je rozeštvávání společnosti, aby ta společnost byla maximálně atomizovaná. Co to znamená? Aby si každý žil ten svůj single životek někde tady a nestaral se to, co dělají ty ostatní. A taková společnost se nejlíp ovládá. To je to, o čem jsi hovořil. No, chtěl jsem najít určité body nebo principy toho, co tu společnost takto rozdělilo. A je to dosti tvrdě, ano, rozdělené. Já k tomu ještě mám tady jednu poznámku, že trvale klesá počet lidí střední třídy. Ano. A k tomu bych řekl to, že současné ta střední třída si jenom myslí, že se má dobře. Ta by se v podstatě, to jsou ty řemeslníci, úředníci a tak dále, učitele, já nevím kdo, z té
původní střední třídy, ale jim trvale klesá hodnota toho příjmu. Ano, kupní síla. Kupní síla jim klesá. Takže pokud si ty řemeslníci myslí, tak já si vydělávám dobře. Kdybychom rozdělili třeba těch 400 miliard nezdaněného zisku, které jsou vyváženy každý rok z naší republiky, tak je zaplácnutá celý důchodový systém. Ano. By byl... Ano, ano. Karle, ty jako zajištěn ekonom, tedy. Zajištěn ten důchod. Samozřejmě, ale no. Zeptám se tě jako ekonoma, to je docela zajímavá otázka. No. Ty jako ekonom, myslíš si, že je nutná důchodová reforma, to znamená průběžný důchodový systém, jo, průběžné financování, a myslíš si, že neustálé zvyšování věku odchodu do důchodu zvedne produktivitu práce a zaměstnanost? Tak, to jsou dvě, tři otázky teďka, které jsi mi kladl. Těžko se z toho průběžného systému důchodového vyblíkneme. Kde vzít momentálně těm na důchody, těm lidem, kteří si na to vydělávali jako my, no, před, celý život. Před 30, 40, 20 až 45 lety, ano, tak z toho se těžko asi vyvlékneme, protože zkoušeli to tím druhým, respektive třetí to byl, ano, ale oni označili jako druhý, jo. Ten třetí byl ten příspěvkový, který jsme si platili sami a přispíval na to zaměstnavatel, že? Takže to zkrachovalo pochopitelně, protože to, kde na to měli lidi brát, když mají z ruky do huby. Ano. Jo? Takže to je jedna otázka. Pomož mě, co jsi se ptal ještě? Jestli ten neustále zvyšování odchodu do důchodu zvedne produktivitu a zaměstnanost. To je nesmysl. Teď před 20 nebo kolika minutami jsem právě říkal, že bude trvale vyřazovaný z pracovního procesu další lidi. Tak. Takže v podstatě už ani nejsou potřeba ti, kteří jsou přes 60, protože už je taková produktivita, že to stačí. To je jenom zaplácnutí, vytloukání klínu klínem, tohleto. Jo. Nic jiného. Prostě bude vyřazeno nakonec za rok, za dva, za 10 tolik lidí, že s nima něco budou muset dělat. A to je to, o čem se mluví, o tom fixním platu. Nepodmíněným příjmu. Ano. Máme ještě chvíli, máš tam ještě nějaký bod, který chceš probrat? Nemám. Tak se mě zajímal tvůj názor na nepodmíněný příjem, protože já tvrdím, po zkušenostech z Finska a ze Švédska nebo z Norska, teď nejsem si z Dánska, tak tam to zrušili, zkusili to za rok a zjistili, že to je demotivující, protože oni tam udělali ten nepodmíněný příjem a ten nestačil na normální život. Ty lidi museli žít jako velice nuzně. Hmm. A mysleli si, že teda lidi vemou i méně honorovanou práci. A ono to mělo opačný systém. I ty lidé, kteří měli méně honorovanou práci, tak osekali svý výdaje na dřeň, na kost, třeba tím, že přestali odebírat elektriku a vodu. No. Jo? A aby nemuseli chodit do práce. Jaký ty máš názor na ten nepodmíněný příjem? To je neřešitelná situace, tohleto. Ano, kdyby to fungovalo, já bych to bral prostě tady bude vyřazeno 10 000, 100 000 lidí z pracovního procesu. Protože ta technologie, ta automatizace bude čím dál tím víc pokračovat. Ty linky výrobní prostě budou... Bez lidský práce. Ano, bez lidský práce, ale to už jsou v tom automobilu. Proto seká tolik takový počet automobilů tyhle fabriky, že? Čili změna systému. Jedině změna systému prostě. Tady už není řešení. Ale protože je teda nějakým řešením ten nepodmíněný příjem? Já si myslím, že to je tak demotivující. A druhá věc, kdo by na to vydělal? Proto,
Proto spíše je to dělat jenom 3 dny, nebo dělená směna. Kurzarbeit. Kurzarbeit, aby se zaměstnali lidé užitečně. Užitečně. A odpovídajícím, s odpovídajícím mzdovým výnosem. Mzdama teda. Jinak ty si říkal, že střední vrstva, to mě taky zajímalo, no. Střední vrstva, že chudne. Ale to přece měli už v agendě 21 nový světový řád, že bude globální chudnutí. To znamená, ta bohatá, ta nejbohatší vrstva, to jsou ty elity, tak těch se to nedotkne, naopak ty budou bohatnout. Ano. Ale ta střední vrstva se bude postupně dostávat na úroveň nižší střední vrstvy a na spodní a ta spodní vrstva bude nuzovat. Tak, prosím vás pěkně, ještě vážení posluchači, já jsem zhruba před 10 lety se dostal k číslům o příjmu obyvatel, jednotlivých segmentů obyvatelstva, no, čili no. Ten, kdo bere, kolik lidí bralo třeba do 10 000, kolik lidí bralo do 20, do 30, do 40 tisíc, 50, ano. Až 100 třeba tisíc měsíčně. Ano? Ano. Je to tak asi 10 let. Velice zajímavý už tenkrát to byl, kdyby jsme byli ve v klasické společnosti tvoří tento graf Gaussovu křivku, čili část, kdo znáte sinusoidu, tak jenom tu plusovou část té sinusoidy, ano. A už tenkrát před těmi 10 lety jsem se pozastavil nad tím, že ten vrchol té první, ono to totiž dostalo tvar velbloudího hrbu, a ta první část pochopitelně byla ta podstatná. A pak ta další část, ještě ten druhý malý hrb, byl s těma 80-100 tisícovými platy. Ano? A to je to vykousnutí té střední třídy, která se v podstatě statisticky posunula na daleko nižší úroveň. Do toho přímo malého hrbu. Ne, do toho, v tom velkým hrbu. Velkým hrbu, ale ten dolež. Velký hrb se posunul doleva. Ne, doleva. Do těch nižších příjmových částí. Jasně. Jo? Takže, a představte si, já jsem to letos opět zkoušel porovnat toto. Já se nemůžu k tomuto grafu, respektive k číslům, který ten graf vyjadřuje, dostat. To statistický úřad neuvádí? Já jsem si i dopisoval se statistickým úřadem, ale toto číslo původně jsem měl z Ministerstva práce a sociálních věcí statistiky. Jo? Napsali mě asi 10 odkazů na linky, na ty údaje statistický, ale žádný z toho nebyl ten, který právě potřebuji pro porovnání. Jo? Jasně. No tak, takže to je to, ať si nemyslej teda ta střední třída, že se s nima bude jako zacházet. Že to je na jeden furt, že to je zkrátka neměná situace. Chudne a statistika vyjadřuje i to, co jsem říkal v té první části, že zaostávají trvale ti lidé, ty pracovní síly nebo pracovníci za inflací. To znamená, že v podstatě, no ano, ale teďka máme 5 minut do konce, takže ještě bychom to mohli probrat. Mohli, no. Jak se z toho může ten systém dostat? Předpokládám, že pokud budeme v Evropské unii, tak tam je ten systém nastavený přesně takhle, aby chudli. A abychom se stávali závislejším. Ale jak se z toho dostat, i kdybychom bývali přešli ven, zeptám se jinak, Karle. Jsou tady řeči, že kdybychom vystoupili z Evropské unie, takže tady chcípneme hlady. Ty jsi ekonom. Ne. Co by se stalo, kdybychom vystoupili z Evropské unie? Sebrali, odešli by od nás ty korporace, zavřeli by se fabriky. Ale pokud budou mít zisk, tak nikdy to neudělají. Kdyby jsme zrušili Lisabonskou smlouvu a nechali Schengen, tak všechno běží dál. Akorát by jsme si vlády lépe. Sami, respektive. A ekonomicky, kdyby vystoupení by nás nezničilo teda. Ne, určitě ne. A
určitě to nezničí, pokud nebudou vnější tlaky, jako jo, že to oni by byly, ty tlaky vnější. No to by byly. 100% je prostě zničí. Podívej se na Británii. No jistě, dělají s ní psí kusy. Jo. A takže, ale ty se ptáš na to, co dělat. No tady není, nemám odpověď. Tady přímo, není prostě, řešení tedy. Kromě revoluce, nebo občanská válka, nebo prostě tento systém se nepotopí. Sám o sebe. Sám o sebe. To znamená, to že je ty... ani, to je totéž, co parlament. Taky si nevypustí. Senát třeba. Ano, senát. Jen k ničemu dělá problémy akorát, jo, ale... Je drahý, ale nerozpustí se. Ale nerozpustí se. Čili ani tento systém se sám o sobě nezredukuje, nezreformuje. A co říkáš na ty některé, ne politologii, ale analytiky, kteří tvrdí, že se ten evropský systém zhroutí sám od sebe, že se rozpadne zevnitř. Já jsem říkal, já tomu nevěřím. Ty oni budou přitahovat šrouby, ale sami si kapři rybník nevypustí. To, co jsem mluvil o tom fašismu, centralizace moci, byrokracie, trvalé represe. Takže nevidíš sebereflexie na nějakou vnitřní reorganizaci, ne. Obnovení ne, nebo zlepšení? Ne, nevidím to, protože oni to v té Evropské komisi, protože to je ten hybatel, to je ten hybatel, který v podstatě ten výkon je nikým nevolený, na parlamentu nezávislý, že, takže ten se stále běží v těch intencích toho monopolního kapitalismu. Takže ty lidi, kteří třeba jako Václav Klaus mladší, kteří tvrdil, že vystoupení z Evropské unie považuje za dětinské, že spíše vidí tlak na vnitřní struktury Evropské unie, aby se rekonstruovala. Absolutně, absolutně vyloučený. Ne. Vyloučený. Ta prostě se nezreformuje. To já nevím, to skutečně jedině revolucí. Další otázka, ale tu si nechám až po přestávce, než dáme prostor posluchačům. Tak jenom bych chtěl ještě o tebe slyšet, co se týče našeho členství v NATO. Bychom se mohli krátce zmínit. To je velmi jednoduchá záležitost. To je to, o čem jsem mluvil. Boj o zdroje rozvoje. A boj o zdroje rozvoje se projevuje právě trvalým tlakem na Rusko. Vojenským tlakem na Rusko. Jak ho položit? No a naše členství, ale o tom našem členství, to jsou bastardi. Vážení přátelé, první hodinku s Karlem Jankem máme za sebou. My si teďka dáme s Karlem, přes tady měl chudák celou tu dobu kafe, teď už mu to vystydlo, tak aby si ho mohl studený vypít. A ve 14:09 se budu těšit, že budete psát SMSky, otázky na pana Karla Janka. A můžete i od 14:09 volat na telefon 731 720 756, tedy na číslo Studia Beta. A my si teď už dáme tu přestávku a vy si poslechněte pár pěkných písniček. Máme po přestávce. Já jsem musel Karla Gotta stáhnout, protože už vedle mě sedí Karel Janko. Karle, ještě jednou přeji dobrý večer. Dobrý večer. A teď... My jsme se o přestávce ještě bavili o tom, co rozděluje společnost a jak jsme se do toho rozdělení společnosti a do toho všeho dostali. Ono, podle mého teda, a to je moje otázka na tebe, to, jak kolonizace probíhala vždycky podle dlouhodobě několik 200 let starého scénáře. Za prvé, když si kolonizovat stát, to znamená totálně ho zničit, tak co udělám? V první řadě divide et impera, rozděl a panuj. Stalo se. Stalo se, ano. Za druhé, zničím obrany schopnost. Armáda se rozpustila, máme expediční sbor, stalo se. Za třetí, zničí se potravinová soběstačnost. Protože národ nebo lidi, když mají hlad a zamezí se dodávka jídla, potravin,
tak ten národ je v pytli. A za čtvrté, rozdělit společnost. To se dělá, to společnost se rozděluje nasazenýma, zaplacenýma pátýma kolonama. Tadle ten scénář, přesně tenhle ten scénář nastal po 89. roce. Ve všech státech východní Evropy a nejen Evropy. A nejen Evropy. Máš k tomu ještě... K tomu není co dodat. V podstatě to značí, nebo naznačuje, nebo definuje systém, ve kterým žijeme tohle. Ano, protože my v podstatě dneska jdeme si jenom, kdy dneska my tady máme, jsme závislí na dovozu potravin. De facto. No, ano, a to je hrůza tohleto, protože první, co ten, každá vláda musí dát, já to řeknu vulgárně, lidem nažrat, pokud chce mít klid, ano, a pokud chce mít spokojený obyvatelstvo. A tohleto bohužel na úkor vlastně našich zemědělců a naší společnosti se stalo. Ale nastalo to, oni ty ukázky už byly hned po tom 90. roce, ale v rokem 2004, když jsme vstoupili do Evropské unie, se to prohloubilo a rozjelo. Já jsem po 90. roce měl taková čísla už, že kdy, tady se v podstatě byl dobrá základna jatečního průmyslu, nebo jak bych tak řekl, jako vepřovýho, hovězího, živočišná výroba. Živočišné výroby a dokonce velmi ozdravený, jestli si vzpomínáte, tak prostě po těch slintavkách, kulhachvách, já nevím čeho, brucelózy, tak se ty stáda vybily, ale během těch 6 let potom se od 70. roku obnovili a velmi zdraví. A kdybychom vrhli my a Maďaři, protože se pěstovali chovali. Československo, chovali se prasata a dobytek, ale jenom v tom vepřovým, kdybychom ho vrhli na západní trhy, tak jim zničíme trh v podstatě s vepřovým úplně. Ano, proto se... Místo toho to udělali v obráceně, že sem podhodili dumpingové ceny. Oni dokonce ze začátku pod dumpingové ceny. Protože jim tam Evropská unie začala cpát dotace, ano. Takže oni nám sem dal s tím pádem v podstatě byly tak nízký výkupní ceny pro zemědělce, že ty stáda vybyly. Dlužno říct ještě, že ta západní Evropa je daleko méně efektivní ve zemědělské výrobě, než jsme byli my s těma velko JZD a statkama. Ano, my jsme už jaksi překročili tu kapacitu potřebnou pro vývoz. No samozřejmě, my jsme byli soběstační z 97%, ale my jsme měli nadprodukci. Já jsem když jsme vstupovali do Evropské unie, tak jsem si ty čísla jako vytáhl a říkám, podívejte se na RVHP. My jsme tam v podstatě zadarmo do RVHP museli dodávat tu svoji nadprodukci, protože my jsme byli nadproduktivní 130%, no. Znamená 30% veškeré naší potravinové základny jsme dodávali do RVHP bez toho, abychom měli, kromě lacinější ropy a plynu z tehdejšího Sovětského svazu, z Ruska, tak to byla jediná věc. Jinak jsme to tam dávali zadarmo. Například moje osobní zkušenost. Představ si, já jsem byl v roce 72, jsem hrál ping-pong v Německu. Tam byl nějaký turnaj v Erfurtu a my jsme tam bydleli u lidí, u těch pingpongářů, těch stolních tenistů. A oni mi tam dali k večeři takový ovločený stůl a dali mi tam taky ty uzený šproty. No a já jsem byl zvyklý z domova k večeři zjít chleba a tu krabičku uzených šprotů jsem si snědl. Tak jsem se do toho pustil a ona mi ta hostitelka, ta paní, protože syn hrál ten pingpong taky, tak říká, vy u vás máte dost rybiček? Já jsem říkal, jako myslíte olejovek a toho, no samozřejmě. Vy si můžete koupit, kolik chcete, já mám jistě. Já si nepamatuju, že bychom neměli olejovky. No u nás nejsou. Německo má Bart. A nemělo rybičky. Ano. A my jsme tam dodávali veškeré potraviny. Tohle se všechno muselo zničit. A proto taky jsme
horší než kolonie. My už jsme klasická kolonie nejhoršího typu. Karle, ty jsi říkal, že by se, jsme se z toho dostali jenom snad revolucí. No já nevidím jako... Myslíš, že by nám to cokoliv pomohlo? Já totiž se obávám, že naše členství v NATO, ale když jsme se o tom bavili. Ale to, co jsem v podstatě říkal, ten systém jen sám se nezničí. Nezničí. A bohužel, i když to lidi, i ti vrcholoví představitelé vědí, tak v tom systému jedou. Protože jim to vynáší. Ano, protože prostě a bude. Tohle na to byl nějaký vtip za minulýho režimu už o tom. No nic, prostě nevypustí si rybník. Nevypustí si rybník. Ano. Jdeme na otázky. Tak, já to tady otevřu. Dobrý večer, pánové. Nedávno jsem napsal stručnou historii Pruska a Německa od 12. století do roku 1941. Mohu přeposlat. Nemusíte, já to znám. Já ty materiály mám k dispozici. A plně souhlasím s geopolitickou motivací Německa, která se táhne historii jak krvavá brázda. Například krušvický falzifikát, asimilace polabských Slovanů, genocida původních pohanských Prusů. Jenom bych upozornil na tradiční německý pocit nadřazenosti. Toto není dílem nacismu. Viz německý filozof Gottlieb Fichte, který již v roce 1807 přednášel, že Němci jsou Urvolk, a k dosazení německých cílů jsou ospravedlnitelné jakékoliv morální zločiny. Ne Rusko nebo Čína, ale Němci jsou pro nás smrtelně nebezpečí, když jsme i dle Ilonky Žvílíkové jejich kolonii. Pěkný večer, Jirka Neuberg. Tak, pane Neuberku, já bych vás ještě doplnil. Otázka, potom se k tomu vyjádříš ještě ty. Otázka ohrožování Germány se táhne od samého počátku slovanského osídlení v České kotlině. A já to popisuju a budu to číst v dalším díle cyklu válečnictví, dění válečnictví, kdy se budu zmiňovat o bitvě u Vogatisburku. Mm-hmm. To samozřejmě bylo z východofranský, s Franskou říší, kterou tvořili germánské kmeny. Takže ano, Němci jsou naším tradičním, tradičním nepřítelem. Jenom bych doplnil, to bylo někdy 8. století, že? 9. století. 9. století, ano. Nekecám, to bylo 7. století. 662, 3, tak nějak to bylo, protože sámo podle Fredegarda, tak to byl kronikář, který to popisoval, tak zemřel někdy 680 a tak nebo já tak nějak. Já jenom pro orientaci. V sedmém století asi, tak, kdy to bylo, no. Aby jsme... Karle, co říkáš na to, na základě tedy od toho, co říkáš tomu, jak se teď u nás zkreslují veškeré naše dějiny. Já jsem dneska četl jakéhosi historika, který tvrdil, že v podstatě Češi nebyli nic jiného než otrokáři, jo, staří Slovani teda. Hmm. A že se tím živili. Ale úplně zapomněl jeden fakt. V té době, v tom 7. století, 8. ale i později, to bylo docela normální jev celoevropský. A ještě daleko další století. A další století. 15. Ano, 16. Ano. Takže, století. Takže co říkáš na to, no, že Němci v podstatě jsou nadřazeným národem, si myslejí? Myslejí si to a myslejí si to asi stále. Bohužel. A po té hospodářské stránce podléháme tomu německému vlivu, po té vojenské stránce tomu americkému vlivu. Každopádně my už jsme ztratili suverenitu. Naprostou, ale řekl bych, půjč sebezáchovy. No bohužel, prostě to mě dráždí na tom, že se necháme se vydírat ekonomicky, necháme se vydírat morálně, necháme se vydírat vojensky, necháme se vydírat ekonomicky. To je ta tragédie toho národa. K tomu se váže ještě jedna věc. Karle, jak ty, my jsme se bavili o Evropské unii, já tvrdím, a to je moje otázka, jak to vidíš ty,
že Evropská unie je postavená na korupci, protože ten systém dotací není nic jiného než korupční. Samozřejmě, no to já tohle to tvrdím od počátku. V podstatě oni donutějí ty státy, ano, vy potřebujete tady vylepšit to a to, abyste nám mohli konkurovat, dáme vám dotaci, ale budete za těch a těch podmínek na to a na to. Nikoliv na to velký, na to, ale na toto, nebo na ono. Ano, a za těch podmínek, které prostě oni určejí, těch jednotlivých... dotačních titulech. Tak. A ještě ten vyšší než dotační titul je prostě má to svoje slovo. Já to vím jenom už na to, že když jsme chtěli ve městě dotaci od Evropské unie na stavbu 7 mostů, které nařídili Američané kvůli tomu, Brandeise, Boleslavi, aby unesli 100-tunové americké Shermany, tanky eventuálně, konkrétně proto se opadají všechny ty mosty, protože to chce americká armáda, tedy NATO, tak jsme žádali jako město o evropskou dotaci a oni nám tu dotaci přislíbili s tím, že od 7 mostů to bylo celkem. Já o tom vím. Že od vydání stavebního povolení se musí kolaudace stát do nejpozději do roku a půl. Přičemž to byla dvojnásobná vzdálenost jako most přes Rýn v Německu, který dostala dotaci na poloviční vzdálenost na most a dostali na tu stavbu 5 let. Takže my jsme na tu dotaci nedošli. Samozřejmě diskriminační podmínky. Přesně tak, diskriminační podmínky tyhle. Jdeme dál. Zdravím do studia. Jaké vidíte, pane Janko, klady a zápory našeho členství v Evropské unii? Co by se stalo s Českou republikou, kdy občané hlasovali v referendu pro vystoupení z tohoto spolku a toto referendum bylo závazné? Myslíte si, že je reálné v tomto politickém rozpoložení vůbec takové referendum prosadit, ale já to přečtu ještě jednou. Teď ano, a jednotlivé body. Ne, telefon, ano. A teď mu telefon, vezmu si sluchátka. Ano. A tak. Už můžete hovořit, už vás slyšíme. Dobrý večer, pane Kapele. Dobrý večer, pane Janko. U telefonu Mirek Suchopár z Felberku. A já jsem si dneska zajel za jedním známým bankéřem, abych trochu načerpal nějaké informace. A on mi tvrdí, nebo tvrdil mi, že za ve druhém čtvrtletí v rámci Evropské unie došlo k poklesu ekonomiky o 11,4%. Jestli je to podle vás reální číslo a de facto jsme se ještě bavili, my jsme se o tom, pane Kapole, spolu bavili, já jsem se ptal na ty potraviny tady a oni mi tvrdějí, že letos ještě jako nějaký ty potraviny jsou, protože jsou nějaký zásoby, řekněme, z loňské produkce, ale díky tomuhle propadu a díky tomu, že letos na polích zůstalo nesklizeno x tun křestu a dalších potravin, tak právě díky tomu oni očekávají, že příští rokem dojde citelnému poklesu některých druhů potravin. Prostě asi na trhu nebudou. Je to teda podle vás reálný? Ano, je. Tak, ale ne, že nebudou, ale budou zdražený. A ani nebudou. Drahý. Protože... Dojde ke zdražení. Dojde k velkému zdražení, no, protože, Karle, ono se jasně říkají panu Mirkovi, že každý rok jíme potraviny z loňského roku. A v loni nebyl koronaviru, nebyla krize, takže tam zahraniční dělníci dělali v západní Evropě, pracovali a letos tam nejsou, tudíž třeba v Itálii se nesklidilo taky, v Německu to samé, takže příští rok bude drahota a ty potraviny nebudou. To máte, pane Suchopáre, pravdu. Já ještě k tomu propadu toho do hospodářských výsledků. A tak to byla první otázka těch 11. Ano, to je pravda tohleto a ta Evropa je na tom ještě třeba o procento hůř, než jsme my, protože já odhaduju těch 10%, že jo? Tom. Já jsem čet, že v současnosti z Evropská unie 12%, no. A že to ohrožuje těch 12% propadu i náš rozpočet. No.
Prosím vás, to byl moje úvaha už v květnu nebo v dubnu tohleto o těch 10% a jiné číslo dosavat, jako mi dnes. A já jsem taky už četl o Evropské unii, to, co říká pan Mirek, že 12% je tam propad. Ano. No. Já si ještě můžu malinkou poznámku, vážení pánové. Já jsem teda kuchař, mě teda nebere hlava jednu věc. My se dovážíme šnitlík z Chile a já se ptám, nakolik může ta doprava vyjít, a on se to teda potom projeví i v ceně, protože když to vemu na koruny, tak tady ten svazek šnitlíků 40 gramů na koruny, počkejte, já jsem mu brýle, podívám se na dodávku, na koruny by to bylo 172 korun per se halířů. Tak jako já tomuhle teda fakt nerozumím. Proč se to teda nemůže pěstovat na Evropě? Proč se to musí tát z Číny? Teda z Chile. Já ještě takovou poslední poznámečku. Teďkom tady byla sezona lišek, houby, že jo? Mm-hmm. Loni jsme to kupovali v září v průměru kolem 8 až 9 euro. Letos to kupujeme za 13,90. A de facto, takhle, my jsme poblíž švýcarské hranice, takže tady to vždycky bylo o trochu dražší. Ale teď to teda skočilo opravdu nahoru moc. Nic, nebudu zdržovat. Vážení pánové, smekám před vámi. Děkuju úctivě. Přeju hezký a příjemný večer. Naschranou. Naschranou a poslouchejte v rádiu odpověď. Velice. Karle, co jsi chtěl si k tomu dodat, k tomu, co říkal pan? No to jsou prostě jednotlivý ty, kromě... Myslím to převážení... To převážení, no to je to, o čem jsem mluvil jako o obžerství. Společenskýmu, nikoli tomu individuálnímu. Ano, to je ta společnost celá, která je už přesycená a zbytečně. Tak ono to je taky udělané podle mýho názoru, jak jsem to někde taky četl, nejenom podle mýho názoru. To je ta světová globalizace. Ony ty náklady zdaleka nejsou tak vysoké, aby stál ten šnitlík tolik, co stojí, ale je to proto, aby se na tom přiživovaly korporace, aby se na tom přiživovaly letecké společnosti. My si musíme, Karle, uvědomit. Ta doprava kolik stojí, samozřejmě, přesně všeho. Tak, to je, vydělávají na tom ty společnosti. Přesně. Trojnásobný počet letadel, než je dopravní, osobní doprava, jsou nákladní letadla. Nákladní. Ty na tom vydělávají. Vydělávají na tom distributoři. Vydělávají na tom několik těch, to je schválně dělaný, aby to bylo vedlo k tomu globálnímu chudnutí společnosti. Já jsem uváděl ty auta, kterých je na trhu, ale prosím vás, tohleto potom řada těch věcí, nikoli v těch aut, dejme tomu, ale řada těch věcí jako nábytku, textilu, to se musí likvidovat. Ale to celý musí někdo zaplatit. No my to zaplatíme. No samozřejmě, v tom zdražení těch dalších to, co použiju. Takže to, co koupím. Vracím se k té otázce. No. A jestli by si mohl vysvětlit, a zase je telefon, tak vemu ještě ten telefon, pak vemu SMSku. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopal, stand-up z České Budějovice. Zdravím pana Janka. Ano, děkuji. A dneska měla mít setkání paní německá kancléřka Merkelová. Já vím, producentama automobilů průmyslu Německa. Německými automobily 15. A teda nevím, ono to mělo být až odpoledne, ale bylo tam jasně řečeno, že musí stát podpořit je jako výrobce, protože jim naházeli tacky pod nohy prej a s těma elektromobilama, že prostě jdou do krachu. Říkali o čtvrtinu Škodovka, na mainstreamu říkali, že Škodovka má čtvrtinovou ztrátu. Lidi nemají peníze kupovat nová auta a teď se to bude řešit. Takže na tu paní Merkel se to sype jedno za druhým, protože by měla dokonce snadky odstoupit z Nord Stream 2. Kdyby to měla přerušit, protože a poněvadž pan Putin se nechová, jak potřebuju a tak dále. Tohle už zavání totální světovou anarchii. Jo? Když si vezmete ty náklady na tu stavbu toho Nord Streamu, a teď by to měli jako zastavit, když je to před dokončením, takže zase to bude prostě zkrátka, se ty pohlaváři nechovají racionálně. To mi to z toho celý vyplývá.
Pánové, jinak perfektní pořad a moc vás zdravím oba dva. Hezky, ale já bych to opravil. Nikoli světovou anarchii, ale světovým terorem. K tomu Nord Streamu. Musíme si ještě uvědomit, že hlavním evropským distributorem ruského plynu je RWE, firma německá. Ano. A stejně jako jsou velmi silné lobby německého automobilového průmyslu, tak stejně silné lobby je tedy ten plynárenský. Tak oni nechtějí Nord Stream 2 zastavit Němci, oni to chtějí zastavit Američani. Ano. Já se tě ptám, Karle, myslíš si, že když Němci vyřadějí poslední zbytek jaderných elektráren a do roku 23 vyřadějí všechny uhelné elektrárny a teď by měli dostávat skapáněný břidlicový plyn, který je zhruba o 30-40% dražší než ten ruský zemní plyn, jak se s tím vyrovná německá ekonomika a německý spotřebitel? Můj názor na všeobecně na tuto, že ekonomika převálcuje tu politiku. To by museli být hodně velký tlaky, politický i vojenský tlaky, na to, aby převálcovali to chtění, ty kšefty. Ano. Tam jsou prostě ve hře velký peníze. Ano. Proto taky si dovoluji říkat to, že, nebo říct si to, že kdyby se ten Schengen nechali jako a zrušili Lisabonskou smlouvu, takže se nic nestane. Ta ekonomika pošla pedál. Tak ono, i kdyby se... Kromě těch krizí, který přináší. Jinak, Včetně těch krizí. Ono, když by tady nebyl ta Lisabonská smlouva, tak tady existuje smlouva EFTA. Mm-hmm. A v té ta v podstatě nahrazuje Lisabon. To znamená, že třeba Velká Británie může obchodovat se všemi státy Evropské unie bez CELO, protože je členem té EFTA, té skupiny EFTA. A v té skupině jsou i státy, které nejsou členy Evropské unie a chtějí si bezcelně prodávat zboží. Takže o tom se tady záměrně v mainstreamu nehovoří, ale zamlčuje. Takže EFTA by v podstatě nahradila Lisabon. Tak a teďka k tomu dotazu tady. Naše zápory a členství, zápory a klady Evropské unie, to už jsme o tom hovořili v podstatě. A další, co by se stalo, kdyby občané referendu hlasovali pro vystoupení? No, to jsme taky říkali, že by se nestalo nic. Ale prostě to oni, politický kruhy toto nepřipustí. Když to vidíme, co dělají za cirkus o Kamorou, že jo, když se prosadí to referendum a to obecné referendum vůbec. Bez jakýchkoliv omezení. Ano, jo, co... Ale teď je tady, Karle, zajímavá otázka od paní Hany. Myslíte si, že je reálné v tomto politickém rozpoložení vůbec takové referendum prosadit? A může obyčejný občan pro to něco udělat? Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, Hana z Jižních Čech. Já se tě zeptám jinak. Občan co může udělat? Občan může volit jiné strany, jinou stranu, ano. Které prosazují referendum. Ale jinak... Moje otázka na tebe zní. Myslíš si, že kdyby teď se prosadilo obecné referendum, že by to by o vystoupení třeba z Evropské unie, tak to by předpokládalo minimálně roční veřejnou debatu o plusech a mínusech. Hmm. Myslíš si, že by to současný mainstream, třeba Česká televize, dovolil? No nedovolí. Absolutně. Teď vidíme, co dělá. Prostě jakou cenzuru všech těch negativních opatření a negativních jevů ano, prosazuje, nebo zamlčuje těch negativních. A bez té diskuze, kde by se opravdu veřejnosti široké vysvětlovaly pro teda plusy a mínusy, no tak to referendum by asi nedopadlo dobře. Já ale už doufám, že aspoň tolik informací
hodně lidí nebo většina ty společnosti má těch negativních o tom, že by vypadlo dobře, aspoň to moje srdce to říká. No, já bych si to taky přál. Ale já zatím to nejsem o tom přesvědčený. No právě. Tak jdeme dál. Dobrý den, pánové, nebylo by lepší zrušit slevy na MHD? To je nějaká velká částka, že ta 100 milionů korun jde soukromým dopravním firmám jen ve Středočeském kraji. A dá to důchodcům na důchod? Ptá se Ivan Skladna. No to nejde. Zrušit dotace nad MHD? Slevy. Pro důchodce slevy. To tak. Nevím, co... Co no ne, že kdyby se zrušily slevy, no. Jak mají důchodci na MHD, no. A ty peníze, které se do toho dávají, toho. Protože to stát dotuje, tak že si by se to nemělo radši dát důchodcům přímo do důchodu. To je otázka. Protože ono to je logické. Někteří důchodci na ty slevy jezdějí, někteří nejezdějí. Ne, no. Takže kdyby se to dalo těm důchodcům rovnou, tak ti, kteří nejezdí, by na tom vydělali a ti, kteří jezdí, by na nic neprodělali. Je to otázka do pranice, pane Ivane. Ano. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer, už můžeme povídat si. Dobrý večer, pane Kapal a pana Janka, musím pochválit a pozdravit, protože opravdu má stejně tak a já mám názor jako vy dva. To je opravdu tak, jak to říkáte, pravda. No a potom, jak jste mluvili o těch kamionech, co na to paní Greta, ta slečna, že jo? Takové ztracení. Teď my bychom si to mohli všecko vypěstovat. A potom, co jiného, jedině volit SPD a lidé už to takhle dopadne špatně, že jich to stejně vyžene do ulic. Měli by se už konečně lidé bránit. Tohle je už katastrofální. Kam se ženeme a kam jdeme všichni už skoro do hrobu. Oni si myslí, že vyhrajou nad námi i Němci, kde pak ani NATO, ani EU, nikdo, to všecko padne, to úplně klesne na dno. Jinak lidé, prosím vás, braňte tuhle zemičku. A zdravím vás a děkuji vám za názory. Jste velmi dobrý chlap, aj pán Kapal. Dobrou noc vám přeji, Irena. Dobrou noc. Dobrou. No tak co k tomu říct, to má paní Irena pravdu. No, vlastně. Měli bychom se bránit. Zvednout hlavy. Jo. Další otázka, SMS-ková. Dobrý večer, pane Janko. Přemýšlel jste nad tím, o kolik by se zvedla denní statistika úmrtí, pokud by šla vláda na začátku švédským nic neděláním, což tam ukončilo život dříve o jeden den plus až o několik let, zejména těm nejstarším, kteří si takový konec asi nezasloužili. Osobně se vůbec nebojím. Je to o tom se chovat ohleduplně a s úctou ke stáří a principem předběžné opatrnosti. V tomto smyslu z rozumného použití roušky nevyvolává pocit nějaké ztráty svobody, ba snad naopak. Mimo toho samozřejmě s vámi souhlasím a rozhodně nespochybňuji překrytí krize a zneužití určitými kruhy. Zlatý husák, zdraví Petr S. z Dětkase. Tak ty roušky. Ano, já jsem uvedl to, že v podstatě kdo se cítí ohrožen, kdo má slabou imunitu, kdo prostě má nějaké další nemoci a tak dále, ať to nosí. Ale je třeba si uvědomit to, že ta rouška, kterou on nosí, chrání druhý, nikoliv jeho. Na to jsou respirátory, na tohleto. Ano. To je jedna věc. Druhá věc je, jestli je tady 200 lidí, 300 lidí, 500 lidí z 10 milionů se nakazí denně, teď to je pakatel, v podstatě pakatelní číslo. A v případě pokračování těch 200 lidí, teď bychom se promořovali 25 let na to, aby se promořila jenom část té populace a nepokračovalo to v těch číslech dál, ano, ale aby jsme nosili 5 let roušky na to, aby prostě se zachovalo to číslo, to prostě je zoufalství. Nehledě na to, že v současné době je Česká republika na tom s počtem denních nákaz snad nejhůře v Evropě.
Jo, ani v té Itálii. Ano, procentuálně. Procentuálně, ano. Ano, procentuálně. Tak to ani v té Itálii to tak tohle takové procento není. Prosím vás, v podstatě jde o to, aby zdravotnictví se nezahltilo skutečně těžce nemocnými, aby byly lůžka na to k tomu určeny, které jsou k tomu určeny, aby postačovaly těžce na toho, na koho to těžce dopadne ten koronavirus a neskolabovalo při tom zdravotnictví. A navíc jsme se už tady bavili o tom, že se díky tomu šílenství s koronavirem odkládají i velmi těžké operace. Já jsem byl dneska zrovna v nemocnici, protože tam chodím k zubaři a bavil jsem se tam s jedním lékařem známým a on mi říkal, že zásluhou koronaviru dostali příkaz nechávat tam k dispozici volná lůžka na jipce a nemohou brát například ortopedické operace, ty se úplně zrušily, takže lidé, kteří čekali třeba na totální endoprotézu kyčelního kloubu, tak a čekali běžně rok, takže teďka jim říkají, že to je v nedohlednu. Oni nevědí, kdy se k těm běžným operacím zase vrátí. Všechno se věnuje na ten koronavirus. A na moji otázku, kolik na té jipce ta nemocnice má těch těžkých případů toho koronaviru, tak on mi říká, že ani jednoho, ale musí je mít k dispozici, že to je nějaké nařízení. Čili to je ten paradox ty nemoci toto. Ano, to je paradox ty nemoci, protože ono se, a další věc, podle paní doktorky Elekové, mimochodem já ji budu muset znovu vzít, protože paní doktorka Peková nechce vystupovat už v médiích podle toho, jak na ní útočí teďka. Tak podle paní doktorky Elekové smrtnost na covid je mnohem nižší než na chřipku. Ano. Číslo, které jsem neuvedl ještě, jak jsem říkal o těch nákazech, že o těch 10 tisíc, 20 tisíc, tak v České republice v minulých letech zemřelo během 3 měsíců chřipkového onemocnění, to znamená prosinec, leden, únor, zemřelo 1500 až 2500 lidí, což je 22 za den. A 2 jsou na koronavirus teďka. Ano. Já jsem četl, že za letošní chřipkovou sezónu, tedy listopad 19 až březen 20, zemřelo 1700 lidí na chřipku. To odpovídá, ano, tomuhle tomu číslu. 1500 až 2500, když byly vážný chřipkový roky. Ano. Jo? No. Těch 2500 je jaro, podzim, když to tohle bylo jenom přes zimu. Ano. Takže čísla hovoří, jak já tomu říkám. Ano. Čísla hovoří. A co se týče těch roušek, paní doktorka Peková, kterou já osobně považuji za jednu z největších odborníků na virologii, tak říká, samozřejmě ty roušky jsou dobré, když je člověk nakažen a je to proti té kanonádě těch virů třeba při kašli, při tom nezadržitelném kašli. Tam jsou ty kapénky velké, plné těch virů a ty ta rouška zadrží. Ale pokud je ten člověk infikován tímto virem a nemá těžký průběh, to znamená nemá ani kašel, tak v tom aerosolu, který si utíká, to tam pěkně zahušťuje. A jde to stejně ven. No. Ale nicméně pro ty, kteří si myslí, že pro sebe něco dělají. A tě nosej. Já osobně, protože samozřejmě každý starší člověk je víc ohrožený, ta imunita už není jako u mladého, tak omezuji na nejnižší možnou míru návštěvu těch obchodů, těch supermarketů a takových, aby jsme tam chodili co nejmíň, protože tam je větší šance. Chtěl jsem se především statisticky vyjadřovat k tomu, ano, trošku jsem zabočil. Prostě já to považuji za nesmysl ve školách. Tam je imunita vysoká, ještě myslím. A je to zajímavé, čím to je proti některým státům, Itálii a tak dále,
Slyšel jsem, proto podotýkám, není to země, já se budu vyjadřovat ke statistice, to jsem tady řekl, že snad je to provočkovanosti z minulých ještě let proti u nás. Tuberkulóze. Tuberkulóze, no, ano, slyšel jsem to taky. Kametizace se ano, tomu říkalo, ano, takže pomáhá. No. Ale když jsi mluvil o těch školách, tak vážení posluchači, já jsem dneska dostal informaci, co se děje ve školách a je to s psychikou dětí. Je to velmi krátké, ale je velmi otřesný případ. A ten se stal, a já znám dokonce jména, bydliště, všechno, ale nebudu to tady říkat. Chlapec 8letý se dostal do styku s chlapcem, který měl pozitivně detekovaný koronavirus. Bylo jich, myslím, že 4 ty kluci, několik, kteří přišli do toho styku s ním. Museli jít do karantény. Nesměli chodit do školy, ale směli chodit do družiny. Jenomže v té družině ta učitelka toho kluka, který nebyl 8letý chlapec, nebyl infikován, ale byl jenom v blízkosti infikovaného spolužáka, tak byl posazený stranou na židli, nikdo k němu nesměl a byl tam v podstatě jak na pranýři. A protože děti jsou kruté, tak chodili okolo něj a smáli se mu a nadávali mu, fuj, co tady děláš, jsi koronář, jo? Ten chlapec volali otci, aby si po něj přijel. Když přijel domů, tak byl psychicky naprosto ten kluk, který nebyl nemocný, z toho chování naprosto vyřízený. A to je ta psychika, která takhle působí na ty chudáky děti, kteří nic neudělali, nejsou nakažený, jenom měli tu zvůli, že spolužák byl. Já jsem v nějaké glose taky k tomu na Novinkách replikoval to, že bych nabrhl, aby se s tím zacházelo jako s chřipkou, aby to dostalo ten režim ty běžný chřipky. Ano, jsem nemocný, tak jdu k doktorovi a ten zaznamená to a to, že jo. Aby to dostalo tento režim tedy. Ten já jsem na druhou stranu vyčet teď taky vyjádření, myslím, že Babiše, že ten velký nárůst toho těch infikovaných, nebo který ne, no, těch, ten nárůst těch infikovaných tím koronavirem je způsobený proto, že my teďka v poslední době mnohem více testujeme mnohem více lidí než to okolí a proto nám ten nárůst takhle zbytečně. Ještě jedna myšlenka k tomuhle tomu. Prosím vás, teďka bude narůstat, já tomu říkám, odložená úmrtí. Ano, odložená. V důsledku těch opatření, které se dělalo a roušky a nevím co všecko, tak prostě, že se odloží odklad prostě těch úmrtí. Že začnou umírat ano, na podzim. Ano. Tak, a nikoli skrz druhou vlnu. Ale skrz to, že se prostě více chránili, nic nedělali, šetřili se a tak dále, tak, prostě tak a dojde. Ano. Včetně těch průběžných, těch průvodních jevů, který to má, tedy těch umrtí na něco jiného. Jo, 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 s koronem, ano. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchačka Jana. Já zdravím vás, pane Kapale a pana Janka. A mám takovou otázku. Já třeba potřebuju léky a většinou, teda vlastně skoro všechny, kam zavolám, tak mi pošlou recept na mobil a vyřízeno. A jeden lékař, který má půl okresu, nebo možná kraje, jako karty a pacienty, takže on má kapitační platbu asi tak, já nevím, já si troufám odhadnout 100 000 lidí možná, protože je to specialista, tak on nemá peníze na to, aby zaplatil druhou sestru, aby zvedala telefon, když si tam chcete zavolat o recept. Já se musím sebrat a jet vlakem, zaplivaným vlakem,
prostě největší nebezpečí jakýkoliv virus je vždycky ve vlaku, ne v dopravních prostředcích. Jen kvůli tomu, že potřebuju recept, tak musím jet z Nejtku do Varu. Jo? A ten pan doktor, který má asi 100 000 pacientů, a na jednoho pacienta má asi 80 korun, když to znásobíme, tak na to už potřebuju kalkulačku, to z hlavy neřeknu teď hned, jo, tak on nemá na to, aby si zaplatil ještě jednu sestru, která by brala telefony. No není to jako skandální? Skandální to je, ale paní Jano, žádný doktor podle současné legislativy nemůže mít na sebe 100 000 pacientů. Já nevím, kolik je tam maximální. To bych Uber musel, jedno mulo, ne dvě. Ano. Ne, asi těch 10 000. No, tam, specialisté, no, paní to ne. Má maximum, co vůbec ano. Může ale být, já to paní jenom můžu zjistit, stačí, kdybych to věděl, tak stačí zavolat mým přátelům lékařům a oni mi řeknou, kolik mají limitovaný. A když to překročí ten limit, tak mu o to překročení snižují platby. Takže každý doktor si to hlídá, ale 100 000 nemá žádnej. No, tak já jsem to ustřelila, protože tuhle informaci nemám, ale tohle by mělo, na to by měl být nějaký paragraf, když je takováhle situace hrozba nakažení a on si dovolí prostě nezvedat telefony. Je to skandál, ano. Ano, no, to máte pravdu. A to už je, k tomu specialistovi chodím asi 15 let, ne-li 20, já to tady z hlavy taky nevím, a tam se zásadně telefony nezvedají. Já kvůli receptu musím sednout do zaplivaného oblaku a jet do Varu, strávím půl dne ve Varech, abych si dovezla léky. Takže na to by teda s tím měla zdravotní pojišťovna, by s tím něco měla udělat. Já vám poradím, paní Jano, zavolíte na příslušnou zdravotní pojišťovnu Karlovarského kraje a tam to řekněte, protože já se taky domnívám, že dnes při propagování bezkontaktního lékařského vyšetřování, to znamená ty e-recepty, tak by s tím něco měli dělat. Protože já nevím, jestli je to příkaz nebo nařízení nebo dobrovolně, to nevím. Ale co já znám lékaře, tak ty e-recepty preferují přes mobily. Přesně kvůli i tomu koronaviru, ano, že jo, Karle? No, přesně. A s jedním lékařem to ani nehne. Zkuste zavolat na zdravotní pojišťovnu a zeptejte se na to. Já to udělám i za cenu, že třeba mě vyřadí ze své kartotéky. Ale nemůže vás vyřadit, protože se jenom zeptáte. Já jsem to řekla veřejně, tak jasný. Třeba se mu to donese tomu třeba. Lékaři. Je to teda skandál, no. Tak jo, paní Jano, díky moc. Děkuju, Láďo, abych tě poprosil, jestli tam jsou nějaké systémové otázky, že bychom ještě probrali, jestli je čas. Tak tady... Je jich tam hodně, jak vidím. Je jich tam hodně, ale tohle to je spíš poznámka, tak se vemu tady podívám, protože už tam končí čas. Já to přečtu. Dobrý večer všem. Myslím úplně vážně, že bychom měli zřídit ministerstvo soběstačnosti ve všech směrech. Dále pro mladé, že neexistuje globální spravedlnost, to je podvod. Budeme otroky, málo odměňovaní, bez pozemku. Těží z naší dřívější šikovnosti, z prodaných podniků a nedají nám příležitost se učit. Už to běží, už nepůjde o osobní kariéru, ale o společnou záchranu. Přijďte volit ty, co chtějí svobodu, to jest referendum, z úplného dna se totiž startuje špatně. Prosím, pane Janka, o vyjádření, děkuje Ema. No, je to pravda, v podstatě to co tady ta paní Ema konstatuje, tak hospodářsky jsme vazalové, politicky jsme vazalové, tak co jiného. Prostě a referendum jste být nápomocná a prosadit. Pomoct ho prosadit. Jedině ve volbách. Ano, jedině ve volbách, protože
protože v případě jakéhokoliv občanského odporu, bych řekl, nebo občanské války, tak tady máme ala 68. No a to je přesně no. Ono. Tak tady mám taky dotaz na to. Poslední dotaz, protože už máme hodně hodin. Dobrý večer. Pane Janko, myslíte si, že pokud bychom se k nějaké revoluci přece jenom dopracovali, že by nám nepřišli vojska NATO, rozuměj Američané, pomoci nám proti nám? Ano, určitě. Ptá se posluchač Jiří. No, americká vojska mají kolem 800 základen po celém světě. Teď obklíčují Rusko úplně. Ano. Na to, aby se dostali k těm zdrojům, o kterých jsem mluvil ze začátku našeho pořadu. Jo? A to jim přerušili tím Krymem, že? Protože tam se v Astopolu chtěli základnu. Ano, tam chtěli vojskou základnu. A radar, který by obsáhl celou tu část evropského Ruska. Jo, jasně. To se jim nepodařilo. No. Za prvé, za druhý se jim nedaří se jim pacifikovat, to znamená nacifikovat Arménii, i když jsou to Gruzínci, to jsou Turky, turkistický národy, se to snaží, že jo. Takže ano, a jenom v poslední věc, co říkáš tomu, že někdejší poradce nebo náměstek ministra obrany Spojených států Donalda Rumsfelda Thomas Bennett prohlásil, že tam, kam vkročí americká bota amerického vojáka, už nikdy odtamtud neodejde. No ale tohleto heslo platilo už o německý voj. Ano, to se říkalo, no, odešli. Ano. Ale podívej se. To platí to tež. No. Ale podívej se, po válce odešli vítězové druhé světové války, Rusové z Německa. Okamžitě po válce odešli Francouzi, Angličani, kteří tam měli okupační zóny. Američané jsou tam dodnes. Tak. No 800 základen hovoří za vše. Hovoří za všechno. A proto teďka ty provokace v tom Pobaltí. Jasný. Takže vážení přátelé, už jsme přetáhli o 5 minut. Musíme končit. Karle, díky, že jsi nás udělal čas. Já taky děkuji. A budu se těšit, že se uvidíme v sobotu. V sobotu se uvidíme, ano. Výborně. Takže, vážení přátelé, to bylo dneska s panem Karlem Jankem všechno. Já se s váma loučím, pustíme si Tomáše Hortela a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a zítra je středa, takže se neuslyšíme, protože tady měl být Tomio Okamura, omluvil se, protože má důležité zasedání ve sněmovně, nedostal by se sem, a tak si poslechnete Ivetu Richtaříkovou a Martina Dukáta v pořadu Dynamit a mě uslyšíte až ve čtvrtek s panem docentem Martinem Konvičkou. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrý večer. Přeji taky dobrý večer a nashledanou.